To je katastrofa, Seane. Obrátil jsem se na tebe, abys mi s tím klukem pomohl. Ne ho vyhodil. Já vím, jak na něho jít. Je mi fuk, že si spolu rozumíte. Je mi fuk, že se bavíte na můj účet, ale neopovažuji se ničit to, o co se tu snažím já. Jenom ty? V současné době je velmi labilní. No, já vím, že je teď velmi labilní. Má svoje problémy. Jaké problémy, Seane? Jestli bude uklízet, nebo radši půjde sedět? Nebo jestli se má flákat s partou zaostalých debilů? Máš aspoň nějakou představu, Geralde, proč to vlastně dělá? No? Zvládne problémy. Zvládne i práci, tak jako zmáknul i tebe. Geralde, poslouchej mě. Proč se uzavírá? Proč nikomu nevěří? Protože hned na začátku ho opustili jeho nejbližší, kteří ho měli mít nejradši. Ale no tak, nech si ty freudovské To snad ne, keci. Geralde. Proč myslíš, že se fláká s těmi zaostalými debily? Protože každý z nich by tě vzal pálkou po hlavě, kdyby je o to požádal. Loajalita. Jak dojemné, Seane. A že mě zmáknul, odhání od sebe lidi dřív, než ho opustí oni sami. Je to obranný mechanismus. Proto byl 20 let sám, to je ten důvod. A když se to uspěchá, bude zas všechno stejné, ale já nedovolím, aby se to stalo. Nedělej to, Seane. Co nemám dělat? Nesugeruj mu myšlenku, že je v pořádku s tím seknout, že je v pořádku být neúspěšný, protože to není pravda, Seane. A jestli máš na mě vztek, protože mám úspěch, protože jsem někým, kým si mohl být Nemám taky. na tebe vztek. Jo, máš na mě vztek, Seane. Nesnášíš mě. Ale já se ti nebudu omlouvat za svoje úspěchy. Máš na mě vztek, protože dělám to, co si mohl dělat taky. Chceš, aby se Will cítil stejně jako ty? Aby žil s pocitem prohry? Jsi nafoukaný šmejt. Proto nechci chodit na ty vaše srazy. Nemám zapotřebí se na tebe dívat. Na tvůj schovívavý, rozpačitý Ale pohled. no tak, Seane. Myslíš, že jsem neúspěšný, ale já vím, kdo jsem. A jsem pyšný na svoji práci. Vědomě jsem si ji vybral a nic jsem nezvoral. To jen ty mě máš za nějakého ubožáka. Ty a ti tvoji kamarádi chodí za tebou. Pane, ta vaše medaile. Proč se pořád tak strašně bojíš prohry? Tak o medaili ti jde, co? Jestli chceš, přinesu ji a můžeš si ji vzít. Prosím tě, ne, víš co, Geralde, strč jí do prdele, ano. Kašlu ti na ní, protože jsem tě znal ještě předtím, než se z tebe stal matematický král. Znal jsem tě jako studenta, který se neuměl ani pořádně vychcat. Jo, byl jsi chytřejší než já, asi chytřejší i teď, ale nesváděj na mě, jak to s tebou Já na tebe dopadlo. kašlu, chápeš, že tady se nejedná o tebe, ty idiote. Jde o toho kluka. A já ti říkám, že o to už se postarám, aby si s ním nemohl manipulovat, abys mu nevnucoval svoji představu úspěchu. Nebude úspěšný beze Ale mě, nemůžeš ho nutit, Geralde. Ale Nech to Seane, na něm. Já jsem dneska tím, kým jsem proto, že mě taky nutili, protože sám jsem se musel Byl nutit. jediný člověk. Klidně počkej. Ne, pojď dál. Já už odcházím.